Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maky a vítám vás dneska u dalšího videa z Magnet Simulatoru. Vím, dlouho teďka nevyšel, ale nebojte se. Hrála jsem za kamerou, abych získala peníze, aby jsme se dostali dál, protože jsem to chtěla natočit dál, takže jsem se nikam jakoby neposunula, jenom jsem sbírala. Schromažďovala jsem si zásoby. Takže. Oh, no. V plánu mám si koupit. Koupit si novýho peta. Novýho peta a dostat se do. No, teďka mi vypadlo slova. Jezus, je to krásný dino. Tak za co to vyměníme? Za koalu. Ha, seš, já jsem vypla ještě jednoho. Už tam seš, super. Takže, sbírala jsem pak hodně a jdeme sem. Jdeme sem, hezky. Takže, hrála jsem za kamerou a dostali jsme se sem. Takže jsme u novýho a mám i lepší magnet, takže koupíme si další. Si myslím, že to bude mít asi už za chvilku, že to jenom takhle hezky tady objedeme. Ani nevím, kolik stojí další wavka, nebo další level, další dveře, další portál. Řekněte si tomu, jak chcete. A pořídíme si další, protože se chci dostat dál. Chci dostat dál. Slepici jsem si už vzala před natáčením, aby to bylo rychlejší. Nebojte se, vrátím se tam zpátky. O, za chvilku už to budeme mít. Za chvilku budeme mít, takže tady už to dostáváme. Jo, 90, o, to jsem se ani nevšimla. Za 90 dostáváme coiny. To je super. No. A nevím, co vám, teďka přemýšlím, co jste mi tam psali. Četla jsem si všechny komentáře, ale vůbec nevím, jestli tam bylo něco důležitého, co jste mi tam psali. Takže vůbec nemám šajna. Fakt nevím. Fakt nevím. Nevadí. Dostaneme se dál. Víte, už se budu vracet. Ne. Už se jdu pomalu vracet. Ježišmarja, dej se vypnout někde trady. Ah, tady. Doufám v to. Tak jo, tady to ještě takhle objedem. To je za 84, 82, to je taky dobrý. Jo. Jsem tam ještě měla zůstat chvilku, aby to bylo rychlejší. No trošku to tady vezmem. Jo, už vím, co jste mi tam psali. Měla jsem pravdu s těma petama, vím, pak jak jsem hrála, tak jsem fakt jakože fakt peti dávají rychlost, takže je to super. 204, kolik stojí další portál? O, tady jsou i... Hele, vidíte to? Za 500 anebo... Ó, hustý, tady něco novýho, epic. No ale tyhle ty peníze já ještě nemám, takže smůla. Co je tohle? Jo! Tady jsou do... Hustý, jo, to za tohle, jo, to je hustý. No tak tam se určitě dneska ještě nedostanu, ale nevadí. Jdem se podívat na ten další portál. Jo, tady už se asi možná sbírají aha. Aha, no tak to určitě ne... Jo, tady mám ještě za 500, no tak super, tam se taky nedostanem. Tam se taky nedostanem. Není tady ještě něco mezi tím? Ne, za těch 500 bychom se tam mohli dostat. Jo, tohle nechci. Takže, koupíme si... Vezmu si slepici. Jo, a dá se upgradeit, no, tak to dáme asi upgrade, jo, se toho trošku bavíme, super. Jdem sbírat, vezmeme si hezky ještě sem, protože tady to je celkem taky rychlý, že jo, furt se to něco dává novýho, nebo takhle. Je toho tam dost a nikdo tam není, takhle. No. To fakt nevím, co jste mi tam psali, já jsem hrozná. No, nevadí. Seberem si hodně peněz, teďka si dáme tamhle, doufám, že tam nikdo není. Jo, někdo mi tam psal, že prej ty coiny, že má každý zvlášť jako svoje, ale nevím, protože když někdo někdo někudy projde,
tak někdy něco vezme a někdy zase ne, takže nevím. To bych fakt kecela, protože fakt nevím. To musíte mi tam psát víc věcí, těch komentářů, mě ponaučit nějak, teda ne jako, jo, už vím, kdo mi tam ještě psal, teďka jsem si vzpomněla na to, jak vám říkám, že mě máte ponaučovat. V minulém videu jsem řekla, že koala je medvěd a někdo mě tam upravil, že je to vačnatec. Lidi, mně je to jedno, jestli to vačnatec nebo medvěd, je to prostě malej medvěd, jo, jednoduše. Fakt tady nebudu prostě hrát na slovíčkaření, že jsem to řekla blbě. Prostě je to medvěd. Medvěd, jo. Takže jestli mi tam napíše ten člověk znova, že to vačnatec, tak pardon. Je to medvěd. Jednoduše. Tady fakt nikdo, nebo já to aspoň neřeším, jestli je, nevím, že pavouk není hmyz, ale je to, no prostě hmyz má 6 nohou a pavouk má 8 nohou, tak to není hmyz. Jo, to je to stejný, když se to tak vezme. Takže je to medvěd malej, prostě vypadá to jako medvěd. Takže, no, tím bych asi skončila tohle, že tam někdo napsal, a jinak fakt nevím. Nevím. Ale do příštího dílu, až tohle skončíme, tak určitě budu zase hrát za kamerou, aby jsme se dostali dál. Protože vidíte sami, že i když furt mluvím a sbírám tady, tak furt to není tak rychlý, takže si koupíme lepší magnet, ať to je rychlejší. Vidíte, ještě tady to vezmeme a budeme se vracet. Ještě mi tam chybí trošku to, že proč se to trošku neobnovuje rychleji. To by tam taky mohli přidat. Sam. Jdem se... kam jsem to chtěla? Sam chci. Jdem se podívat na magnety. Protože já mám tenhle za 35, za 125, za 500. Tak si vezmeme za 125. Oh, modrý, ten taky nevypadá špatně. Ale rovnou si můžeme koupit. A nebo... jo, počkáme si na 175 coinů a vezmeme si... epické vejce. Mi úplně jako teďka vyskočilo slovo, jako... to, chápete? To červený vejce si prostě vezmeme. A bude to. Musíme trošku ty pety, no, upgradit. Nevadí. Jo, víc chci coinů, ať to tolik dlouho netrvá. 10 000. Asi možná baťoch už kupovat nebudu novej, protože mně stačí i těch, když to řeknu, blbech 30 000 coinů, abych nazbírala. Takže to si myslím, že bohatě až stačí, fakt jako stačí. Ale ta zelená se mi líbí víc. I když ta fialová se mi teďka hodí k tomu baťohu, musím říct, jo. Ladím. Ladím. Víte, teďka se tady projdete a nic tady není. Potřebujeme otevřít další portál. Další portál. Tak lidi, máme 242. Jdem si koupit. Jo, tak ne, pardon. Legendary. Vejce. Ne, epické, to je až tady. Jo, tak na to mít nebudu, to je stejně, no, na to mít. Oh, já nevím, co to bylo. Oh, zimní vlk. Ten dává za hodně. Tak ho dáme pryč. Jednoho polárního medvěda. Jednoho polárního medvěda. Už tam seš, super. Takže teďka jsme fakt vybavení. O, 160, no tak to už je jiný level. To už je i jiná rychlost trochu. Tady to vezmeme a jdem tamhle. Jdeme sem. Tady už je za 120.
A tady žádný, tady jsou fakt jenom fialový koiny. Čekala jsem, že tady bude taky vždycky ten nějaký jeden navíc, který stojí víc. Chápete mě, že jo? Jako je, tam jsou ty žlutý a modrý. Tak tady mohlo být taky ještě něco. Tak jméno. A teďka šetříme na ten nový portál. Ok lidi, máme tady, už mám našetřeno 67 tisíc, takže jdem si otevřít tento portál. Tyto dveře do neznáma. Připravím si, jak kdybych šla do Narnie. Ne, dělám si srandu. No i když, jo. Ještě ten sníh a je to totální Narnie. Tak jo, máme tady fialovou a růžovou. Ale jako, že bych byla toho jako nějak jako odvařená, to se nedá říct. Ten vodopád je hezký, teda pokud je to vodopád, asi by to měl být vodopád. No, nevadí. No, trošku mě tady s prominutím štvou, chtěla jsem říct jiné slovo, ale řeknu štvou ty stromy. Musela jsem se u toho nadechnout, nebojte. Ne, já si srandu, úplně mi to vypadlo. To mě dneska vchod vyprávají slova, hrozný. Ty stromy jsou fakt hrozný a moc tady ani jako nespawnujou se moc tady ty coiny. Je to takový jako nic moc. Nic moc, nic moc. Fakt nic moc. Ale nevadí. Jdem to prodat a koupíme si dalšího peta. Chci dalšího peta. A už to bude mít super. Jdem to prodat. Jo, jdem si ještě pro slepici. Jdem si pro slepici. Že už si to i zvedli. Ne, nezvedneme to. Jdem si koupit to radši. Je tohle za milion, no tak na to nemám. Takže jdem na tohle. Legendary egg. Co dostaneme teď? Doufám, že něco jiného. Firefox. Ohnivá liška, ta je dobrá. Už na to nemám. Tak dáme zase pryč. K tu koalu už tam nemám, že ne? Ne, nemám. Tak už nemám ani jednoho polárního medvěda. Dáme si tam ohnivou kočku. Kočku? Lišku. Hrozný. Ohnivou lišku a vracíme se zpátky. Už to dáme za 150 a tady to je za 188, což není vůbec špatný. A jsme zase rychlejší. Jo, jsme rychlejší. Trošku si připadám, jak jsem taková jako sekací, jak běhám. Jak se, vidíte to, jak se vždycky jako, no, prostě jak se seká v úvozovkách. Jo, seká se upřímně. Tak, vypadá, kdyby nechodila, ale lítala. Takže pomalu ani nedošlapne, že ona zem. Tak oblezeme sem, tady to hezky pozbíráme taky. Jo, tohle už se jinak trošku lépe sbírá, protože mě to si chvilku běhám a už to mám zase skoro plný. Vlastně mám to plný. Ale pořídíme si, jo, nevíte, za kolik byl zase další magnet? Já chci další magnet. Za kolik byl magnet? Tohle máme za 500. Tak našetříme na magnet. Nebo ne. Koupíme si další peta a magnet si necháme na příště. Takže co dostaneme teďka? Frostwolf. To už máme, ne? Že? Jo, máme. Tady máme wolf za 12, to má 20 a 13. Bohužel, wolfíku, dám tě pryč. Bohužel, kde jsem tenhle ten? Super. A jdu pokoumat, kolik 166 a tady jsme dostávali v tomhletom 188 a teďka 204, no tak to je něco jinýho teda, to už je mnohem lepší. No, to je fakt už něco jinýho. No, na příští díl si necháme nový magnet. No to si musím někam napsat, abych měla představu, co budu dělat. Takže, na příští se, jo, jdem si sebrat slepici. Jdem si sebrat ještě slepici. Protože slepici chci. Jdem sem. Slepice 200, kolik? A že bych si ji i upgradila. To můžu tady vždycky furt tady jenom zůstávat a jenom brát ty prachy, to je dobrý.
Lidi, necháme si magnet na nový díl a necháme si i tenhle ten portál. Nebojte, budu šetřit a dostaneme se tam. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, kde splníme další úkoly, který máme. Takže se mějte krásně a ahoj!